udělat takové antré k té debatě, tak bych si dovolila představit všechny zúčastněné, a to jak ty, kteří jsou tady s námi přítomni, tak potom i jednu účastnici, která je s náma přítomná online. Já bych teda možná s dovolením začala Evou Schlesingerovou, která je tady právě přítomná jenom virtuálně. Eva Schlesingerová je docentkou na katedře sociologie Fakultě sociálních studií na Masarykově univerzitě v Brně. Věnuje se vizuálním studiím, což je pro nás jako vlastně lidi, kteří se zabývají vizuální kulturou, výtvarným uměním, velice důležité, ale také se věnuje biotechnologickému umění, antropologii, medicíny těla či ideím nebo možná i ideologiím rasy a rasismu. Nepochybně témata, která významně rezonují i v díle Mileny Dupitové a v její aktuální výstavě. Když už jsem začala u dám, tak já bych pokračovala. Po mé levici sedí Tamara Moises, umělkyně, kurátorka, aktuálně také doktorantka Akademie výtvarných umění, absolventka ateliéru nových médií na pražské AVU a také zakladatelka a zároveň galeristka multižánrové platformy Artivist Lab v Praze v Hybernské ulici. Tamara se zabývá zejména postavením menšin, xenofobií, rasismem, nacionalismem, queer tematikou a konfliktem na Blízkém východě, kde dlouhou dobu také žila. Milenu Dupitovou není třeba představovat, avšak jen krátce. Milena je disciplinární multimediální umělkyně, autorka výstavy Příští zastávka na znamení a zároveň profesorka v ateliéru Intermedia 2 na Pražské 1 na Pražské akademii výtvarných umění. Má za sebou celou řadu realizací. Její monografie je tamhle k dispozici na pultíku v knihovně a samozřejmě informace k dílu Mileny Dupitové jsou dostupné i tady na webových stránkách Domu umění. Marek Pokorný, který sedí vedle Mileny, je kurátor, teoretik umění, bývalý publicista a šéfredaktor dnes již legendárního, dávno zaniklého časopisu pro vizuální umění Detail. My pamětníci na devadesátky nemůžeme Detail nezmínit. Někdejší hlavní kurátor Domu pánů z Kunštátu na půdě této instituce Domu umění, což považuji za důležité, že se Marek vrací na místo činu. A Marek taky pro ty, kteří jsou obeznámeni s brněnskou uměleckou scénou, samozřejmě ví, že dlouhou dobu byl ředitelem Moravské galerie v Brně. Aktuálně je Marek Pokorný ředitelem Galerie Plato v Ostravě. Myslím si, že je velice progresivní a zajímavé platformy výstavní, edukační a tak dále. Takže všem doporučujeme je do Ostravy. A v neposlední řadě, omlouvám se, někdo musí být poslední, není tady žádná hierarchie, je Jan Zálešák, kurátor, teoretik, docent na katedře teorie a dějin umění na Fakultě výtvarných umění Vysokého učení technického v Brně. Jan se zabývá otázkami zprostředkovávání umění, vysokoškolskou uměleckou pedagogikou, kritickým kurátorstvím a problematikou uměleckého výzkumu, participativním uměním, kolektivním uměním spolupráce, směřujícím k sociální a politické angažovanosti. Na toto téma publikoval řadu článků a také několik publikací. A já než teda předám slovo hostům a hostkám, účastníkům dnešní debaty, tak bych ráda vlastně vysvětlila a ozřejmila určité souvislosti nejenom toho pojmu sociální imaginace, ale také toho, jak se pojem sociální imaginace váže k dílu Mileny Dupitové a k její aktuální výstavě tady na půdě Domu umění. A já jsem si připravila takový jako tahák, tak jestli dovolíte, tak já bych z něj ocitovala. Marek Pokorný před lety o práci Mileny Dupitové napsal, že je beznadějně humanistická a konzervativní. Neměl tím na mysli nic jiného, než že jde o dílo odkazující k hodnotám spjatým s důstojností člověka, která nesmí ohrožovat šanci druhých na to též. Stejně jako se spravedlností, tolerancí a vírou v budoucnost. Uvedl tehdy, tvorba Mileny Dupitové mě stále překvapuje.
Především tím, jak s pozoruhodnou přímočarostí, směnem prostředků a prostřednictvím lapidární formy dokáže formulovat nejenom spory současného světa, ale také zmíněné hodnoty. Díky nim jsme v procesu emancipace o podstatný krok dále, než jsme byli včera či kdysi. Konec citátu. Výstava Mileny Dopitové, příští zastávka je na znamení, se nese v podobném duchu. Pojednává o složitých aporiích současného světa, avšak má rovněž svůj silný emancipační potenciál. Na rozdíl od doslovných, mesianistických a rétorikou uvěčených pokusů o radikální změnu světa, které jsou součástí umělecké scény bezmáli od dob modernistických avantgard, však Mileněla Dopitová využívá daleko subtilnější a méně jednoznačné způsoby komunikace o možnostech, jak na individuální či kolektivní úrovni aktivizovat sílu sociální, politické i náboženské imaginace jako cestu k nápravě svárů a harmonizaci antagonistických sil, včetně těch mezi kulturou či civilizací a přírodou. V dnešním debatním setkání se opírám, nebo jsem se nechala inspirovat tajuplným souslovím sociologická imaginace, který do sociologického diskursu zavedl radikální americký sociolog Charles Wright Mills ve stejnojmenné knize, vydané poprvé v angličtině v roce 1959 a v češtině poprvé příznačně v roce 1968. Sociologickou imaginaci Mills chápe jako duševní schopnost, která by člověku pomohla využít získanou informaci a rozvinout jeho rozum tak, aby získal jasnější obraz o tom, co se děje ve světě a skrze co může dojít k vnitřní proměně jeho či jí samotné. V tomto smyslu vykladači Millse interpretují sociologickou imaginaci jako určitou protiváhu vysvětlení, která jsou založená na faktech, datech, informacích anebo takzvaně zdravém rozumu, ale rovněž jako polemiku s reduktivním přístupem moderních vědeckých systémů, včetně věd o společnosti, k nímž tradičně sociologie patří. Sociologická imaginace, dle Millse, nespočívá ve vyvolání mentálních obrazů věcí, objektů, lidí nepřítomných, ale spíše v jejich zasazování do objektů, spíše jejich zasazování do nových vzájemných souvislostí, která lidem umožní pochopit nejen to, co se děje v okolním světě, ale také to, co probíhá v nich samotných, čili v jejich já, která Mills nazývá, a teď ho cituji, miniaturními společenskými průsečíky biografie a historie. Stáhneme-li Millsovu teorii k umění a nahradíme-li pojem sociologická širším a méně oborově reduktivním pojmem sociální, můžeme ji přijmout jako startovací impuls dnešní diskusy. V současném umění, a to se týká i Mileny Dopitové, totiž sociální imaginace nemusí směřovat k nějakému objektivizujícímu výkladu skutečnosti a k jeho explicitně radikální okamžité proměně. Může naopak cílit k odhalení naší pozice ve světě, k možnosti proniknout k na první pohled neviditelnému řádu anebo i chaosu tohoto světa a hledat k němu alternativy nebo za zdánlivě znesvářenými vztahy nacházet dialog a možnost usmíření. Český sociolog Bedřich Baumann ve své exilové publikaci z roku 1975, která nesla název Imaginative Participation, neboli tedy imaginativní participace, obrazotvorná participace, o imaginaci napsal, že jde, a teď cituji Baumana, o neproniknutelný a spletitý cíp země s rozmanitými obyvateli, kteří mluví různými nářečími a nosí různé oděvy. Tolik Baumann. A s ohledem na výstavu Mileny Dopitové a její povahu může mít pro naši dnešní debatu svou váhu i tento výklad. Takže já bych tím ukončila to mé antré a jestli dovolíte, tak bych dala na začátku slovo Marku Pokornému, který teda nejenom, že je spjat s Domem umění města Brna, s Moravskou galerií a s brněnským prostředím,
ale také dlouhou dobu spolupracuje a s Milenou Dopitovou napsal o ní řadu textů, včetně skvělého textu, z něhož jsem na začátku citovala, což je jeho článek nebo esej v monografické publikaci Mileny Dopitové I stejné je jiné, kterou vydala v roce 2017 Pražská akademie výtvarných umění. Čili Marek Pokorný si veme slovo a já samozřejmě doufám, že se potom dostaneme i k diskusi s vámi, jako s diváky, divačkami a že vlastně ta diskuse opravdu nebude probíhat jenom tady mezi námi, ale mezi námi všemi. Děkuji. Dobrý večer, podvečer. Já jenom možná k brněnskému kontextu doplním jednu důležitou věc. Já mám pocit, že nejvíce samostatných výstav v jednom městě měla Milena Dopitová v Brně. A to už vlastně od 90. let, kdy ředitelem domu umění byl Pavel Liška, který udělal vlastně obrovskou na tehdejší poměry vlastně unikátní víceméně retrospektivní nebo z vícero vrstev složenou velkou výstavu, která byla tady v prvním patře i s velkým katalogem. Takže to bych rád připomněl, že vlastně Milena se tady ukazuje podruhý v takovémhle velkém rozsahu. Tehdy vlastně taky vyšel katalog k tomu, kde jsem psal nějaký text. A pak samozřejmě ty spolupráce byly různý, protože mě Mileno dílo vždycky vlastně velmi zajímalo a zasahovalo. A ten pojem sociální imaginace, který Martina Pachmanová zvolila jako nějaký vstup do debaty, tak si myslím, že je velmi přesný pro to, jakým způsobem i já třeba o tom, co dělá, nebo jak pracuje Milena Dopitová, nebo co... jak pracují její díla, tak vlastně tenhle ten přístup velmi dobře vystihuje. I když nemám žádnou definici toho, co je sociální imaginace, já sám používám spíš s určitou nadsázkou a jako popis nějaký svojí praxe pojem institucionální imaginace, takže možná trochu tuším, jako co se tím míní a pro mě vlastně důležitý ten pojem imaginace. Jednak ve vztahu k tomu, jak pracuje Milena, ale jednak k tomu, že to je nějaká alternativa možná k současnému diskurzivnímu podloží současného umění, který se zabývá vlastně sociální realitou, sociálními historickými problémy, který se odvolává na velmi silné vlastně teoretické zázemí a jeho podoby jsou ale nějakým způsobem odlišný od toho, jak vlastně vypadá to, co dělá Milena Dopitová. Tím nechci vlastně vytvořit nějakou hierarchii, jenom mám pocit, že možná častější výskyt vlastně toho prvku imaginace by nám i pomohl se vymanit možná z určitých stereotypů, který ta diskurzivní základna současného umění, věnujícího se sociálním problémům, produkuje. Ten pojem imaginace vlastně byl hodně vytěžovaný nejenom teda v sociologickou imaginací Milsovou, ale byl vlastně takovým profilovým pojmem pro 60. a 70. leta pro teorii. Sartre napsal obrovskou studii o imaginaci a já to tady nechci jakoby teoretizovat. U nás vlastně se na pojmu imaginace svedl Borecký vlastně ve svých teoretických příspěvcích a tak dál. A v určitý chvíli se zdálo, že ty imaginace je moc, jo? Že najednou jako ten diskurs imaginace je něco, co vlastně jako ruší samou imaginaci. A možná to pomohlo vlastně, nebo pomáhá to tomu, abychom se vlastně k tomuhle tomu termínu, který já tady nehodlám nějak hluboce teoretizovat, vrátili. Dílo Mileny Dopitové nám k tomu dává vlastně jakoby docela dobrý impuls nebo nějaký příklad. Protože v tom slově samozřejmě se skrývá něco,
co je problematický, to je obraz, pojem obrazu, a imaginace není asi jenom produkcí obrazu, ale vlastně pracuje s nějakou obrazností, s obrazotvorností, s obrazností, s plynutím, přecházením obrazů, produkováním obrazů, který možná se objevují a mizí, ale a někdy se fixují třeba v podobě uměleckých děl nebo jsou základem uměleckých děl. Ten obraz jako nějaký podloží toho pojmu imaginace obrazotvornosti, já zase si pomůžu s Zdeňkem Vašičkem, což je pro mě určitá referenční jakoby figura v teoretizování věcí, které se blbě teoretizují, tak on vlastně vypichuje na obraze moment nějaký aleatoričnosti při jeho vzniku, ale hlavně při jeho recepci. To znamená, že obraz se vždycky skládá z nějakých prvků, který teprve vlastně, jak je vnímáme, jak je skládáme aleatoricky dohromady, tak vytváří nějaký obraz a nikdy se nedá úplně říct, jaký prvek následuje po jiném prvku. Můžou to být klidně jenom dva základní prvky, když se uchýlíme k nějaký jednoduchý teorii metafory, že jo, tak vždycky jsou to nějaký dva prvky, které na sebe navzájem odkazují a dohromady to vytváří obraz, který vlastně v těch jednotlivých prvcích vlastně neexistuje. A ta práce s těma prvkama, ale zároveň znamená mít nějaký celkový obraz světa, jo, že to nemůžu pracovat s dvěma prvkama jenom tak, že si to namaluju, si udělám schéma a potom ho vtělím jako do nějaký reality, ale vlastně musí mít nějaký předporozumění nějakému celku, ze kterého vlastně ty prvky vybírám a skládám a podle toho celku je s nimi pracuju, nebo je vnímám a interpretuju a uzavírám třeba do nějakého subcelku, který mi pak mění vlastně obraz světa, řekněme. A to je přístup, který vlastně může být naučený, může být jako vyteoretizovaný, může být vrozený, já nevím, prostě může vznikat jako na základě žitý zkušenosti. A mám pocit, že vlastně tohleto charakterizuje do značné míry vlastně to, jak Milena pracuje, nebo jakým způsobem ty věci na mě i působí. To znamená, ona má určitý předporozumění jako autorka, jako člověk asi světu. Dokáže vlastně z toho celku světa, který vnímá, přemýšlí o něm, zažívá ho, vlastně vybrat nějaký prvky, které jsou většinou vlastně velmi jednoduchý, ale volba těch prvků je prostě pro mě záhada, jako, jo. Protože z nich jako já dostávám jakoby ten celek, který interpretuju vlastně znova a znova vlastně tím, jak jsou k sobě položený ty prvky, dva, tři, čtyři, materiál, téma, nevím, nějaký příběh nebo zpracování nějaký žitý události, který jsou vtělený jako v nějakém materiálu nebo v nějakém médiu a jsou vlastně udělaný jako v nějaký kontrapozici nebo v nějaký kompozici, která je na první pohled vlastně ne nelogická, ale není mezi ní nějaká jakoby jednoznačně diskurzivní vazba. Jo, tu samozřejmě můžu tam najít, můžu interpretovat, ale vlastně při tom setkání většinou se mi stávalo, že jsem pochopil, co jako kam to směřuje, aniž jsem musel nasadit nějakou příliš velkou jako racionalitu a znalost těch věcí. Prostě šel jsem jakoby po tom, co se mi ukazuje jako celek, protože zase ta lapidární forma, o které já jsem mluvil, vlastně to citovala Martina, mi přijde vlastně, že je úplný základ, ale ta lapidární forma, která může být minimalistická, tak je v případě Mileny Dopitové složená z nějakých dvou, tří vlastně elementů, které jsou úplně různorodý, ale vlastně tím scelením říká něco úplně jiného o tom tématu, ke kterému je vlastně to dílo vztažený. A jakoby, zase, když budu hodně jakoby staromilský, ta imaginace a dílo, které je založené na tomhle typu imaginace, který pracuje vlastně s nějakou sociální realitou,
Já vždycky připomínám, že Milena o sobě vždycky prohlasovala, že není feministka. Nevím, jak teďka, ale v těch 90. letech v těch anketách vlastně a v nějakých rozhovorech tam byla určitá zdrženlivost vůči pojmu jakoby feminismu, ale ty díla byly feministický. Jo? A ty díla byly feministický podle mě právě proto, že na základě jako té sociální imaginace, kterou ovládá, nebo která ji ovládá, vlastně nemohla jinak než z těch prvků a z toho předporozumění vytvořit věc, která vlastně k nám promlouvá vlastně velmi jako jednoznačně feministicky. A čím větší odstup vlastně od těch třeba věcí z těch 90. let máme, tak tím si myslím, že je to daleko jako zjevnější. Jo. Takže o pojmu sociálním vlastně jsem nechce jako mluvit v tuhle chvíli. Pro mě je vlastně důležité to spojení s tou imaginací, která je nějakým, nevím jestli nástrojem nebo čím, co v případě třeba Mileny Dopitové a umělkyň a umělců jejího typu vlastně otvírají něco, co nedokážeme úplně pojmově nebo diskurzivně jako uchopit na první dobrou, prostě na všechno se dá udělat teorie, ale vlastně to vidění toho obrazu, vnímání toho obrazu vlastně první je před tím, než pochopení vlastně smyslu, které se dá vlastně verbalizovat v tu chvíli, kdy jsem v kontaktu s tím dílem. Což si myslím, že tam je jakoby mírná cenzura mezi tím, jak vypadá řada vlastně velmi důležitých a skvělých vlastně uměleckých děl, který se zabývají sociálními aspekty naší existence nebo politickými aspekty naší existence, kdy možná, nevím, jestli už jsem starý, i když se tím zabývám, vlastně mě pohne víc vlastně k nějaký akci jako imaginace, než ten diskurs. Jo? To znamená, že vždycky pro mě je důležitá ta rovnováha. Takže jako když se vrátíme k 69. a 60. tak to slovo imaginace tam hrálo nějakou roli asi velmi pochopitelně. Tak to je na začátek asi dost. Chtěl by někdo z diskutujících nebo Milena reagovat na Marka Pokorného? Tak tady bylo řečeno spousta zajímavých věd, pro mě velmi potěšující, děkuji za ně, Marku. A to, co se tady mluví o té imaginaci, tak já to můžu definovat z pohledu praktického výrobce těch věcí. Takže když mluvíme o imaginaci, a teď je to pojmenováno s těma přívlastkama sociální, sociologický, může být, já to můžu pojmenovat jako i životním způsobem v rámci zkušenosti, který každý máme nějakým způsobem zažitý, ale jak Marek tady imaginaci pojmenoval jako nástroj, tak mě tam naskočil termín způsob práce a vlastně způsob, který si budujeme od začátku, kdy o nějaké myšlence začínáme mluvit, takže je to proces. To slovo proces, to tam vnímám jako velmi důležité slovo k tomu nástroji. A je to kouzelné slovo pro mě, ale já to je při těch slovech, které jsem teď slyšela, tak jsem to mohla, jak Marek řekl, že to těžko můžeme úplně definovat, tak tam cítím takový pojem mentální mapy, když to já produkuju, když to řeším, ten projekt, tak jsou to takové střípky, které se skládají z mnoha dalších věcí, z dalších poloh, dalších struktur a potom, až to sedne ty konce těch mentálních map k sobě, tak pak, i když to vypadá, že to je jednoduchý, tak je to prověřený mnoha různýma způsobama a kontextama. Stačí to tak? Určitě. Mě jenom ještě napadla jedna věc v souvislosti i s názvem výstavy Mileny Dopitové. Příští zastávka je na znamení. Mimochodem názvy mileniných výstav bych řekla, že jsou vlastně téma samo pro sobě, protože jsou většinou jakoby velice básnivé a zároveň takové vlastně jakoby tajuplné. Ale v názvu příští zastávka je na znamení je ta budoucnost. Já když vlastně uvažuji o imaginaci, tak si vlastně uvědomu, že imaginace nebo česky řečeno vlastně obrazotvornost, představivost nějakým způsobem těží z našich minulých představ, zážitků, zkušeností. To je možná taková ta jakoby produkční imaginace. Na něco si vzpomínáme, něco si představujeme, ale proto je ta
prospektivní, ta jakoby futurologická, tvůrčí imaginace, že i z toho, co jsme zažili, ale i z toho, co jsme nezažili, co si jenom představujeme vlastně jakoby v tom okamžiku vlastně skládáme nějakou vizi budoucnosti. A tím, doufám, že to říkám srozumitelně, se dostávám zpátky k tomu názvu Příští zastávka na znamení, protože Milena v této výstavě vlastně také nějakým způsobem tematizuje budoucnost, což znamená, že to je ta imaginace, která se vlastně nějakým způsobem promítá do toho, co přijde zítra, pozítří a někdy v budoucnosti. A myslím, že Milena je ten typ umělkyně, umělce, kteří vlastně nám možná ukazují ne cestou, kterou bychom měli jít, ale nějakým způsobem jakoby vlastně aspoň optimistickou vizi, že z různých svárů a chaosu vlastně může existovat, netvrdím, že existuje, ale může existovat nějaká vlastně jakoby pozitivní cesta, která nám může být jistým příslibem, což možná v této situaci pro mnohé z nás může být svým způsobem potěšující, konejšící a vlastně optimistické. Tak to je jenom taková poznámka na okraj. Marek má jenom svůj mikrofon. Drobnou poznámku vlastně k tomu názvu té výstavy. Jako v mnoha případech jsou to jakoby nalezený názvy v případě Mileny Dopitové, ale jako a jsou vlastně to nějaký často truismy. Často vlastně jako úplně jednoduchý sentence, jako který se používají funkčně v nějakém kontextu. A tím přenesením, jako zase použitím toho jednoduchého vlastně prvku v kontextu její tvorby, nebo v kontextu jeho díla nebo výstavy, jako najednou prostě k nám mluví jako úplně jako novým, přináší nám nějaký nový význam, který vlastně se nedá z těch slov, tak jak jsou napsaný nebo jak jsou funkčně používaný, o sobě vyvodit. Jo? Takže to mi na tom přišlo, jak vlastně děkuju za to, že to mi přijde jako úplně fascinující. Jako, jo? Že ty názvy, které nejsou literární, prostě, ale jsou jako obrazotvorný a přitom používají vlastně velmi jakoby prostý, jednoduchý prvky nebo velmi jednoduchý jazyk a jsou často jako úplně nalezený na ulici jako někde. Že ja inak, čo je zaujímavé, presne ak si ty hovorila, že každý má tú svoju predstavivosť podľa svojich skúseností, tak ja napríklad v tom názve som zase videla vylúčenú lokalitu. Ako niekde, kde sa človek nedozvoní, alebo respektíve nemôže vystúpiť, aj keď chce. Alebo je to proste odlúčená lokalita, no. Takže akože sa mi ľubí na tom názve, že si môžeme pod ním predstavovať ako oveľa viacej. Je to aleatorika. Já jsem chtěl jenom říct, že ještě vyčkávám, takže já jako, mám pořád jako mě jde v hlavě. Já se tak jako napojuju a odpojuju z té debaty, jakože honí se mi ta slova v hlavě, ale mám pocit, že bych ještě možná počkal, že se tak držím v nějaký takové jako reaktivnější poloze. Jinak já tam mám nějaký teďka pracovní slova horizont ještě a distance a pak třeba, když zůstanu jako nějak aktuální, tak se k ním vrátím. Ale ještě bych nechal možná prostor pro nějaký jako ucelenější statementy, než jenom reagování. Takže Jan Zálešák bude mít ještě chvíli času a já možná, abych teda prostřídala tady jednak teda ty obory a jednak teda také i pohlaví, tak já bych poprosila Evu Schlesingerovou, již teda nevidíme, ale která pravděpodobně je aspoň pro vás, pro diváky, divačky tady teda shlédnutelná na tom monitoru, protože Eva Schlesingerová na rozdíl od nás všech tady pěti sedících je opravdu expertkou v oblasti sociologie a třeba i možná některé vývody, které jsem se tady snažila na začátku naznačit, týkající se sociologické imaginace, bude korigovat. Ale mě by právě zajímalo, jestli paní Schlesingerová, co by socioložka, která ale zároveň se zabývá i vizuální kulturou, vlastně by mohla ten pojem sociální imaginace třeba nahlédnout ještě z jiné perspektivy, ať už v souvislosti teda s výstavou Mileny Dopitové, nebo obecně, protože samozřejmě smyslem toho našeho dnešního setkání je nejen mluvit o výstavě tady na půdě Domu umění, ale otevřít nějaké obecnější téma, které v té současné společnosti, v současné kultuře, v současném vizuálním umění rezonuje. Takže paní Schlesingerová, máte slovo. Já moc děkuji. Slyšíte mě? Ano. To jsem ráda moc, že to funguje. No, já poprvé moc děkuji za pozvání a myslím si, že je důležité, že taky jsem vlastně tady virtuálně, takže to jako obsahuje další dimenzi té imaginace. A moc děkuji za pozvání právě k téhleté debatě
protože je velice, ta výstava i ty předchozí výstavy paní Dopitové jsou velice inspirativní. Já si dovolím na začátek vlastně mít tam takové poznámky jako obecnějšího rázu. Nebudu vás vůbec, Martino, opravovat, protože jste to uvedla úplně skvěle. Sociologická imaginace opravdu, tak jak se učí studenti naši, vlastně jakýmsi jako souhrnem nebo spíš takovým protnutím, průsečíkem biografie a historie. A to je právě to, co mně připadne strašně důležité, i když člověk se dívá na ty výstavy paní Dopitové, kde vlastně se slučuje nebo nějakým způsobem vidíme nebo můžeme se podívat na tu perspektivu každodennosti, obyčejnosti. Vy jste tady mluvili o tom názvu, kde si každý člověk najde svoji nějakou zkušenost a promítne si to do toho. A zároveň to odkazuje k těm jako širším rámcům, těm širším obrazům. A já si dovolím vlastně tady nějak uvést tu perspektivu antropologie nebo sociologie. Já jsem vlastně spíš antropoložka, jsem si uvědomila pro tuto debatu, než že bych byla socioložka úplně veliká. A tam bych chtěla zdůraznit tu roli protnutí vlastně nebo důležitosti antropologie, která jakou důležitost prostě to umění imaginace sociální má pro antropologii. Pro antropologii je strašně velice zásadní způsob přemýšlení anebo vůbec žití v těch svých výzkumech a textech anebo různých dalších výstupech, jako jsou filmy a fotografie a také výstavy, tak schopnost imaginovat nebo snít o společnosti v různých časech a prostorech. A moje oblíbené téma utopií tam dostává jako právě v souvislosti i s těmi výstavami paní Dopitové velice silný náboj. Takže pro antropologii vlastně, nebo z toho antropologického hlediska, snění o společnosti a o socialitě a místě člověka v tom je velice zásadní věc. Není to jenom ale to snění a taková ta jako složka představování si, ale právě také praktického jednání a i vlastně v toho vtěleného jednání habituálního skrze smysly a skrze vlastně naši sociální existenci, která je vlastně vtělená. To, co mě tam vlastně zaujímá a co si myslím, že z pohledu nějaké jako vícero disciplín, tedy třeba antropologie nebo sociologie, si můžeme všímat, je do jisté míry přesně to imaginování, představování se, ale také žití nějakých jako budoucích představ, budoucích těl, těch jako utopií, které můžou být vlastně takovými nemísty nebo nějakými parasites nebo heterotopiemi, které vlastně nás odkazují k přemýšlení a imaginaci, jaké vlastně máme možnosti v podobě sociálna v 21. století nebo při vzpomínce na 20. století, tak jak vlastně ty podoby politická nebo sociálna se proměňují, jak je můžeme zkoumat, analyzovat, žít, vonět, číchat a vtělovat nějak. Takže to, co mají společného tady ty umělecké projekty i antropologie, je důraz nebo analýza těch jako nebo všímání si toho vývoje od těch megalomanských příběhů plných patosů, těch utopických příběhů 20. století o emancipaci člověka s těmi dystopickými a tragickými důsledky. A může nás to vést k nějakým alternativám přemýšlení o společnostech nebo společenstvech v každodennosti, v žité realitě, v tom stělesněném já, i v té roli, jakou mají třeba ty nelidské nebo více než lidské elementy v tom uměleckém díle paní Dopitové. Takže mně připadne důležité vlastně všímat si i těch
sociálně vědných aspektů toho díla, kdy se můžeme bavit o utopiích každodennosti, nebo jsou texty, které píší o mikroutopiích, ne místech, které potřebují vlastně představivost intimních příběhů, které vlastně jsou jakousi alternativou k dominantnímu kontextu často právě těch ideologií, ať už rasismu, nebo sexismu, nebo ageismu. Všem těmto izmům se věnovala Marie Milana Dubitová, pardon, a vlastně ukazuje, jak je to, ukazuje ten posun vlastně k intimním nebo k těm liminálním zkušenostem a tam se blíží vlastně té antropologické zkušenosti, kde my zkoumáme naprosto banální věci, jako právě jsou třeba zastávky a nápisy na různých veřejných prostranstvích a místech. Takže vlastně to, co si myslím, že z hlediska antropologie nebo sociální vědy, sociologie je důležité, když se bavíme o kontextu umění sociální imaginace a také umění jako sociální imaginace, tak je nejenom přemýšlení na tu imaginaci jako nějakým pojmem, ale taky na tu socialitou, která nese určité rysy vlastně proměnlivosti nebo vývoje. Specificky u antropologie vlastně a vztahu k umění v otázce imaginace, tak tam vlastně jsou velice zajímavé texty, například ikonický text Markuse, který vlastně ukazuje a ovlivnil celý ten běh etnografie multisite, to znamená více místné etnografie, kdy vlastně ukazuje vývoj od nějakých jako od výzkumu sociologického a antropologického, který vlastně vnímá ty objekty jako statické, které nemají prostě, které nemají svůj příběh, tak vlastně ukazuje nebo chápe výzkum jako spolupracující akt, který generuje sociální imaginaci vyloženě. To takto používá vlastně tenhle ten termín. Takže ta sociální imaginace posléze, když se obrátíme k těm vztahům, vztahovosti, k tomu, že to není jenom člověk, který definuje situaci a nejsou to ty veliké příběhy, které byly často totalizující a nějakým způsobem až dystopické, tak vlastně vidíme, jak ta sociální imaginace může zahrnovat i materiální věci, stejně jako abstraktní systémy času a prostoru, vzpomínek, identit nebo imaginativních entit, biologických funkcí těla, a tak podobně. Takže vlastně tam se někde střetává to, co si myslím, nebo to, co mě inspirovalo vůbec ten začátek téhleté debaty a ty výstavy paní Dopitové, je vůbec vidět průsečík k té aktivitě, kdy i tyto akty vlastně umění mohou přispívat k tomu, že vlastně antropologie reformuluje pole, které vlastně může přicházet s experimentálním přístupem. Markus to nazývá vyloženě, že reformulujeme pole, které potom činí možným terénní výzkum jako experimentální v uměleckém slova smyslu. A tady podmínkou té sociální imaginace je experimentace jako každodenní hra s nějakým nevěděním, kde i ten projekt toho člověka, jak to jste tady nazval jako humanistickým projektem, se stává nějakým utopickým místem umění imaginace. Tady já bych asi skončila ten obecný vstup. Já velice děkuji za podnětný vlastně vhled do práce Miliny Dopitové. Je znát, že skutečně z perspektivy jiných disciplín lze na dílo Milenino nahlížet jiným způsobem a otevírat zase úplně jiné souvislosti. Mě v souvislosti teda nikoli se sociologií, ale s antropologií
o níž se opírala paní Schlesingerová, vlastně zaujalo, nebo vlastně mě to připomíná to, že Milena je vlastně taky takovou jako uměleckou antropoložkou nebo antropologickou umělkyní v tom smyslu, že vlastně od prvopočátku svého vstupu na uměleckou scénu na konci 80. či spíše začátku 90. let vlastně sbírala různé podněty z té každodennosti, ať už to byly vizuální, obrazové podněty, anebo třeba i ty zmiňované věty a fragmenty vlastně různých sousloví, které opakovaně používá k názvu svých děl, anebo výstav, včetně hlášení z městské hromadné dopravy. Příští zastávka je na znamení, čili můžeme-li brát antropologii jako určitou formu také vlastně jakoby sbírání dat z konkrétních i třeba vyloučených lokalit, tak si myslím, že Milena vlastně do toho úplně skvělým způsobem zapadá. Možná, že by ona sama k tomu mohla něco říci? No, z toho předchozího příspěvku se mi moc líbil termín snění o společnosti. To je moc hezký, jako protože ta společnost, tak jak ji vnímám, tak vždycky se k ní obracím v tom směru, že něco jí chybí, něčím je frustrovaná, něčeho se bojí. A to snění tam je moc hezký příměr. Takže to jenom to, teď jak mluvíš o těch názvech, tak samozřejmě oni, to vypadá, že to je jednoduchý, ale ono to jednoduchý není. Protože když ten název je součástí vždycky toho konceptu myšlenky a měl by přesně sednout do toho významu všech věcí dohromady, takže ono někdy je to v průběhu práce, kdy se ten název dotvoří, někdy se dlouho hledá. A je pravda, že jsou to takové výjimečné situace, ať už na ulici, nebo doma, nebo když si člověk čte knížku, nebo se dívá na film a někdo zrovna tam něco řekne takového, že to zazvoní a musím si to napsat. A víc teda nevím, no. Tamaro? Mě ještě napadla jedna věc, protože tady byla také řeč o jiných smyslech, teď myslím ve výstupu nebo vstupu paní Schlesingerové o jiných smyslech než jenom zraku, který je takovým průvodcem světa vizuálního umění, vizuální kultury, tak přesto všechno, že samozřejmě Milena je výtvarná či vizuální umělkyně, tak myslím, že ta její práce je vlastně vždycky výsostně multisenzorická. A pro ty, kteří teda vystoupali do prvního patra Domu umění, tak bych řekla, že je naprosto jakoby evidentní, že Milena usiluje také o určité sesazení nadvlády či dominance zraku, protože v té výstavě, stejně jako v jiných předchozích výstavách u Milin hrají roli také jiné smysly, ať už je to hmat, protože Milena je umělkyně, která od začátku vlastně pracuje s haptickými materiály, jakkoliv teda samozřejmě na většinu z jejich děl nelze sahat, ale možná, že i to je výzva do budoucnosti, sahejte. Takže samozřejmě jsou to haptické materiály, potom je to sluch, protože na této výstavě hraje velice důležitou roli vlastně audiozáznam těch ženských zpěvů, křiků, které sebou nesou velice silný emoční potenciál. A vlastně ten hmat možná není tolik patrný pro diváky a divačky, kteří se teda těch objektů většinou nemohou dotýkat, ale je velice patrný třeba u té videoprojekce, jejíž reprodukce tady před chvilkou běžela, kdy vlastně tedy ten fragment lidského těla, což znamená ty mužské ruce, hrají na tu fiktivní rozkládací měkkou klaviaturu. Je to právě ten dotyk mezi lidským tělem a měkkým haptickým materiálem, který otevírá vlastně tu obrazotvornost, imaginaci jiným než obrazovým způsobem. Vlastně aktivuje tedy třeba i tu představivost hmatu. A to mně přijde fascinující, čili možná Mileno by si příště mohla uvažovat o tom, jak třeba zapojit i čich, o kterém mluvila paní Schlesingerová. Marku? No, možná doplnění jako ve vztahu k tomu, jak fungují díla Mileny Dopitové, že to nejsou jenom ty fragmentarizované
smysly, ale je to tělo. To tělo vlastně, byť o tom mluvíme jako o výtvarném umění, byť mluvíme o obraze, tak ten obraz není věc, která se tvoří jenom prostě někde na retině, ale prochází vlastně přes celé tělo a vlastně ten obraz nebo ten kontakt mezi divákem nebo nevím, vnímatelem uměleckých děl Miley Dopitové a mezi tou věcí jako je ne abstraktně prostorový, ale je fyziologicky prostorový. Ty věci vlastně něco dělají v prostoru a nějakým způsobem na ně vlastně celý člověk, jako tělo vlastně musí reagovat. Jo. Prostě ať už se obcházejí, nebo prostě zdánlivě bychom do nich měli vstoupit, nebo jo, prostě tam ten prostor, který ale není tím prostorem vnímaným očima, když obcházím sochu a skládám si to, tak sice vykonávám nějaký pohyb, ale u toho klasického sochařství jako tam není úplně přímá konfrontace vlastně tělesnosti s tou uzavřenou třeba skulpturou. Naopak vlastně v případě Miley Dopitové to tělo se mění vlastně jako tou věcí podle mě a má často ty věci mají povahu takovou, že by se do nich mělo vstoupit, i když to nejde, jako protože to umělecké dílo prostě je primárně prostě vnímané na distanc, ale člověk si imaginuje nebo představuje vlastně nějaké vstoupení vlastně do té věci. Jo. Tak je možná tak. Já to ještě pořád zkusím teda udržet asi krátce jenom a trochu, nevím, jestli úplně soustředěně. Já jsem myslel teďka právě na tu zkušenost jako diváckou a to je to jedno z těch slov, který jsem si jakože distance nebo nějaký odstup. A vlastně hodně teda myslím na tu diváckou zkušenost, na tu tělesnou nebo multisenzorickou, která je zároveň jako hodně skutečně jako jedinečná. Že jo? Každý má tu jedinečnou zkušenost. A myslím o ten institucionální rámec, že to je ta jedinečná zkušenost toho těla, který přijde do té galerie, jako dostane se až sem, překoná všechny ty bariéry, dostane se do toho vnitřního města, ty bariéry se rozhodují sociální, samozřejmě jsou zároveň kulturní. Tam bychom mohli rozehrát jako další nějaký jako sociologický pojmy, jako burdiovský. A když se teda dostane až sem, tak zažije něco jako jedinečného. A teďka je otázka, jako kde se ta jedinečná zkušenost dá napojit na zkušenost vlastně dalších lidí. Že vlastně pořád myslím jako na limity nějaké jako sociologické imaginace, protože v té definici, kterou jsem teda neznal, tak mě zaujalo, že to míří jakoby k jednomu subjektu. Je to jako něco, co se odehraje jako vlastně v něčí jakoby mysli. A teďka jak stále z té jakoby subjektivní zkušenosti udělat jakoby něco, co může být třeba faktor jakoby společenské změny. Že najednou vlastně ve mně ta příležitost o těch věcech přemýšlet, jako o té výstavě, jako spouštěč vlastně jakoby té mojí nějaké jakoby imaginace do toho přemýšlení, mě vlastně jakoby vede k té myšlence, jako co to umění může nebo nemůže dělat, jako kde jsou jakoby jeho limity, kde se může dostat vlastně za rámec toho skutečně hlubokého jako prožitku, v kterém se něco stane, ty věci jsou jako lapidární, nemají vlastně v sobě žádné narrativy, fungují na tom principu, který Marek Pokorný popsal na začátku, že tam se jako něco spojí a něco se jako stane. A teďka co s tím, jako co se stane, jakoby udělat dál, jakože si něco nesu v sobě a můžu s tím jakoby něco dělat, ale kde jsou ty ostatní, na který se můžu jakoby napojit. Jako jo. A to je vlastně pro mě jako zajímavý, jako hrozně ambivalentní moment, jako a tohoto typu umítka, protože jakoby zobecňuju, které na jednu stranu je hrozně jako posilující, protože jako mě dává jako nadechnout a na druhou stranu, když vydechnu, tak je jako frustrující, protože vidím, že ta společnost jako se vlastně nikam jako neposouvá jako a nevím úplně co s tím, tak jako jenom to je jedna z těch věcí, že jsem to chtěl vnést jako nějaký moment, možná nějaký jako pochyb, který nemají jako zpochybňovat ty věci, které jsou tady, nebo tu práci, ale vůbec jako zpochybňovat umění jako nějaký způsob v tom slova smyslu, nebo otevírat jako nějaké kritice, kde ještě může dělat, nebo co ještě může dělat a kde už jako se vlastně třeba musí dostávat, nebo nemusí dostávat, ale kde se vlastně otevírají nějaké jako jiné konkurenční způsoby věcí, protože třeba pro mě osobně nejsilnější vlastně způsob, jak jsem se konfrontoval se slovem imaginace v poslední době, tak bylo na workshopu, který byl věnovaný jako imaginování nějaké jako postuhelné budoucnosti vlastně v kruhu vlastně jakoby aktivistů, lidí, umělců, kteří seděli kolem nějakého stolu a tam mi to slovo najednou dávalo smysl, že jako tam ty lidi seděli společně, jako
nad úplně jako reálnou jako věcí. A teďka přemýšlím, do jaké míry jsou to jako věci stejného řádu nebo jiného řádu a tak, takže jenom já jsem si říkal, že spíš jako nějaké přednášení, tak jenom, že odkryju nějaký myšlenkový proces částečně, který mě tady běží, o kterým se můžeme nebo nemusíme bavit, jako, tak to jenom tak. Ty jsi chtěl, Marko, reagovat? Mně to přijde jako hodně, hodně důležitá poznámka a já vlastně bych postupil na nějakou jakoby vyšší rovinu, protože když se bavíme o konkrétním umělci, o konkrétních uměleckých dílech, tak samozřejmě ty dělají něco specifického. Pohybují se, mají svoje nějaké hranice a svoje nějaké limity a pokud my do tohohle toho, nebo z téhle té situace, která se týká konkrétně díla Mileny Dopitové, z ní vyjdeme prostřednictvím toho pojmu sociální imaginace, tak pro mě vlastně ten pojem je extrémně důležitý, protože tady funguje nějakým způsobem, který má svoje velké přednosti a řekněme limity v tom, že je určen primárně jakoby jednomu subjektu nebo velmi jakoby intimní situaci, kterou dokáže ale podle mě jakoby hodně ovlivnit nebo měnit, prostě když se s tím dílem vyrovnávám, ať už na výstavě nebo v mém případě prostě v nějakým dalším časovém horizontu, tak ono to se mnou jakoby něco dělá, ono mě to mění, že jo, nějakým způsobem. Ale to, co jsem naznačoval na tom začátku, vlastně v nějakým kvazi sporu nebo v nějaký kvazi kontrapozici vlastně toho diskurzivního, imaginativního, což zase berte jenom jakoby velkou abstrakci v tuhle chvíli, tak ta imaginace mi přijde vlastně extrémně jakoby důležitý princip, který právě může fungovat jako i v jiných situacích a možná jsme na něj trošku jakoby zapomněli nebo ho používáme jenom jako nějaký brand občas, ale ta schopnost imaginovat, to znamená být jaksi otevřen budoucnosti, kterou jakoby neznáme, tak to je něco asi, co obecně je problém politický, sociální, mentální, historický v tuhle chvíli. Prostě tu nemáme ten obraz té budoucnosti. A hodně vlastně spolíháme na to, že se k budoucnosti dostaneme přes nějakou jakoby analýzu, přes nějaký data, přes nějaký velmi přesný interpretace kumulovaných informací, jako který pozbíráme a přes vlastně nějaký jakoby diskurzivní jako rámce, který já vůbec nepodceňuju, jo. Ale ten skok nějaký, který potřebujeme, zase je to metafora, jako já, ono to v tom mozku funguje různorodě, skok bych třeba já za sebe často nemohl udělat, kdybych neměl tu teorii za sebou, nebo tu diskurzivní jakoby rovinu, ale jako starý voluntarista vlastně pořád vidím, že ta realita je založena na nějakých švech, jo, když jdete prostě i v kvantové teorii někam až jako úplně dolů, tak vlastně ta nespojitost a ty švy mezi těma, nevím, jak všemu tomu říkají, že jo, energetickýma nábojema, já nevím, co tam je všechno, jako tam je prostě jako obrovská nespojitost a tam jako je ten moment vlastně, kdy se něco dá dělat. A imaginace, jako pokud to použijeme jako nějaký prospektivní jakoby termín, tak nám může jako pomoct, když teda nebudeme příliš pátrat po tom, co to je, se překlenout jako překlenout tu mezeru, nebo takhle, ne překlenout tu mezeru, vstoupit do té mezery. Jo. Nevím, jak se to dělá, nejsem umělec, nevím, jak to funguje jakoby v teorii, ale prostě jsem na základě svojí sociální imaginace a životní zkušenosti přesvědčený o tom, že jako vstoupit do té mezery, ať už je to teda v případě uměleckého díla, tak jak to dělá Milena, nebo je to třeba možná jako ten dobrý příklad vlastně nějaký sociální situace, jako která používá imaginaci nebo něco takového jako metodu, tak vlastně mi to přijde, že tam možná máme v tuhle chvíli docela nějaký manko. Já myslím, že teď je pravý čas předat i mikrofon Tamaře Mojzes, protože Tamara je oproti třeba Mileně umělkyní, která se pohybuje právě na té platformě aktivistického umění a pro níž možná ten pojem imaginace právě spíše souvisí než s tou individuální imaginací, s tou kolektivní imaginací. Tamaro.
Tak ďakujem za slovo. Ja som ešte chcela reagovať vlastne na Honzu alebo Jana s tým, že vlastne ako bavíme sa v kuse v takých kunsthistorických a kurátorských a sociologických pojmoch. A je pravda, že vlastne v tom umeleckom aktivizme je vlastne bližší pojem sociologická imaginace. Teda som vďačná za tú sociálnu imaginace, za ten pojem. Ale vlastne sme sa vôbec nebavili, že čo vlastne s nami ako divákmi alebo ľuďmi, ktorí teda sú akademici a nejakým spôsobom fungujú v umení, či umelci alebo teoretici, jak to fungovalo, keď sme vlastne vstúpili do toho priestoru dovnútra. A vlastne tam chcem reagovať na Honzu s tým, že čo dokáže umenie urobiť. A tam je presne tá hranica medzi politickým a vlastne medzi aktivistickým umením. A teda to ešte stále hrozne zjednodušujem. Zdrže tie hranice sú stále viacej aj zotierané, ale aj vlastne je to mnohovrstevné. Takže som to ako zjednodušila. A vlastne sme sa vôbec nebavili, akým spôsobom ten text fungoval, teda tvoj text, dohromady s tým vizuálom, aký my sme mali pocit. Zatože teda podľa textu Milena vychádzala z nejakého osobného zážitku, akože z Kypru, a kde videla fúzu ako vlastne všetkých troch náboženstiev dohromady. Ja to vnímam ako politické umenie, hej, alebo kritické umenie nejakým spôsobom a tak ďalej, len aby to bolo jasné, že aj to perfektné, že ja sama ako aktivistická umelkyňa, ja som začala s politickým umením, ja som zrazu iba zistila pri svojich akciách, že wow, ja si môžem niečo zmeniť, tak som už vlastne začala priam, ale tiež som vlastne urobila to, čo teraz urobila Milena, že vlastne zrazu urobila prácu, ktorá nie úplne je tradičná na teba, že komentuješ takúto akože dôležitú nejakú akože sociálnu a spoločenskú ako záležitosť. Tak to si ja myslím, ja to obdivujem a je to skvelé proste, že si vlastne ako do toho išla. Ty si chcela, myslím, že odpovedať ešte na niečo, ne? Dobre. Pardon. Tak... ja som myslela, že prepáč, že chceš akože na niečo reagovať. Ja som pripravila akoby takú krátku prezentáciu v rámci práve toho politického umenia a toho aktivizmu, ako kde, jak sa to ako definuje, alebo kde sa to úplne láme, ale akože vlastne nemusím ukázať a možno ako úplne najdôležitejšie je, možno aby sme si tu povedali vlastne všetci, že vlastne aký sme mali pocit, keď sme vstúpili ako keby že dovnútra tej samotnej inštalácie. Zdrži, ja som napríklad, ako ja viem hebrejsky a viem trošku, akože, alebo respektíve som sa snažila učiť arabsky a skončilo to iba abecedou, ale v podstate ako ja som rozluštila tie ako keby názvy, ktoré nie sú v tom texte vlastne vôbec ani spomínané. Chápem, že by mali byť, alebo že to možno berete ako imaginácii, že to je vlastne iba nejaký, niečo vizuálne, niečo, čo má teda imaginovať to iné, ale vlastne tým pádom rátame, že príde homogénny divák, ktorý to nerozluští. Alebo to nerátame, ale mne to nedáva zmysel úplne tie, lebo po hebrejsky je tam mazl tov, čože gratulujem, a vlastne v arabštine je tam, že láska, život, láska. Takže že som sa snažila konceptuálne nejak to ako rozluštiť. Ale čo mňa fascinuje, napríklad ja z toho diela napríklad vidím aj trochu strach. Akože ja tam vidím ako tým, že tam dominuje aj teda jediná spomenutá, lebo samozrejme tam sa bavíme celý čas, že sú tam zvuky žien a vlastne, ktoré sú aj liturgické a teraz sa venujú judaizmu alebo islámu, ale vlastne ako samozrejme, že vlastne to kresťanské liturgické má tu svoju, ten svoj najväčší priestor, čo je úplne fajn, ale tým pádom to vlastne dáva aj najavo, že ten strach, keby, ako to vyhranenie, tak tohle je to moje domáce, čo ma fascinuje. A podľa mňa je to super a podľa mňa absolútne je to legitimné. Napríklad, hej, ale že to bol, a je to môj zase osobný, ako môj osobný pocit, ako toho, keď ja som vošla do toho priestoru. Jenom, môžu jenom zareagovat na tady to,
co má větší prostor a co menší v tom objektu. Je pravda, že jsem k tomu přistupovala trochu intuitivně. Věděla jsem, že tam bude ta část křesťanská, že tam bude ta židovská, že tam bude ta islámská. A ta židovská, islámská má text, ale ta křesťanská, ta tam nemá žádný text. Takže já jsem to vyvažovala vlastně prostřednictvím toho sdělení, takže na mě to nepůsobilo, že něčeho je víc nebo něčeho je míň. No, to je úplně legitimné. Já hovorím, že to je přesně ono, že každý s tím svým osobným zážitkom nebo osobným pohledem jako luští tu výstavu jako nějakým způsobem. No. Takže jakože já nevím, ještě bych se mohla teda možno ukázat tu prezentaci, alebo... Ano. Tak já jenom takovou jako anekdotu, my když jsme seděli před tou debatou tady u paní ředitelky v kanceláři, tak Marek Pokorný říkal, že on nic prezentovat na rozdíl od Tamary nebude, protože obrázky otupují pozornost, obrázky ruší pozornost a Milena zbystřila, takže možná, že tento slogan se na příště objeví u nějakého jejího díla nebo výstavy, takže uvidíme. Takže já nevěřím v to, že obrázky ruší nebo odvracejí pozornost a proto jsem ráda, že Tamara, co by teda umělkyně, aktivistka, si připravila nějakou svou prezentaci. Myslím si, že naopak je to teď velice vítané, že to trošku zpestříme. Takže Tamara má slovo. Moc krát ti děkujem. Já iba tak jako právě k tomu umeleckému aktivismu a vlastně k rozdělom politického umění, kde se to všechno láme, tak jeden z Stefan Danka, který je jeden z teoretiků zajímavých a vlastně současného vlastně aktivistického umenia, tak já jsem na schvál donesla tento JPEG, bo to je jeho filozofia a hrozně se mi vlastně páči, že my se tu bavíme o tom, že vlastně výtvarné umenie, aj ty píšeš teda, akože, že vlastně by mohlo narušiť tu spoločenskú normu. Ty píšeš, že narušiť, v kuse sa pýtam, že či narušiť, alebo nejak inak. Ale vlastně on urobil jakéby tabulku, že jak funguje teda umelecký aktivizmus. Ja teda úplně s ním nesúhlasím, lebo on hovorí, že vlastně to umenie má možnosť nejakým spôsobom iba nás ovplyvniť emotívne, ale ja si myslím, že konceptuálne umenie alebo kritické umenie ovplyvňuje aj naše myslenie. Ale nič menej vlastně sa to dosť totožňuje vlastně s tým, či vieme narušiť alebo nejakým spôsobom v divákovi vyvolať to, že by nakoniec bola nejaká zmena. A vlastne Steve Danka ukazuje, že umenie má ako vplyv, či už pre mňa teda akože na tie emócie alebo na tú racionalitu aj, ale ten účinok má vlastne ten aktivizmus. A to je presne ten prelom pre mňa, keď už z umelca, ktorý teda kritizuje a je vlastne politický umelec, sa stane to, že vlastne pochopí, že by už mohol priamo uvažovať od začiatku diela, že by mohol možno niečo zmeniť a či teda vôbec umenie to dokáže. Takže akože vlastne tá jeho tabulka má aj veľa vecí, ako keby pravdivých je na tom, alebo dá sa nejak z nej vychádzať. A vlastne tu je tiež, že v roku 2007, a teda s tým docela súhlasím, a ešte možno aj extrémnejšie, že naozaj veľký rozdiel medzi politickým umením a tým aktivistickým, ale to vychádzam z grosa, len som to trošku, len to trošku akože ešte nadsadzujem, že je fakt to, že vlastne ten aktivistický umelec už naozaj od začiatku vzniku toho diela ide s tým, že ide zmeniť ako keby niečo. A teraz to je otázka, že čo? Sociálne? A nazvala bys to aktivistickou imaginací? No, imaginácia v tom je možno aktivistickou imaginací strašne veľa aktivistických diel, ktoré nakoniec nezmenia nič. Ale vlastne je tam tá imaginácia od začiatku. To by mohlo ísť, no.
tu sú iba všetky faktory, ktoré vlastne ako nejakým spôsobom fungujú akože na, tom, na umelecký aktivizmus, ale ja tam nevidím veľký rozdiel medzi tým, čo vlastne ako Milena urobila, že vlastne nejakým spôsobom komentuje určitú situáciu, v ktorej my žijeme už veľmi dlho a dávame si otázky na túto spoločenskú situáciu. Ako ja tam, okrem toho, že Milena nešla od začiatku do toho, že niečo chce zmeniť, tak tam vlastne docela súhlasím s tým, že môže narušiť u určitých ľudí, divákov, ako ten pocit alebo to myslenie a zrazu bude iné. Hej? Tak čo je podstata vlastne toho umenia, ktoré si bere na seba vlastne to, že komentuje tú spoločenskú situáciu alebo sociologicky venuje. A ty si ešte písala človek, že mesianistické, čo ma tiež fascinuje vlastne, lebo Clary Bischoff vlastne tiež hovorí, že futuristi sú tí prví, ktorí ako začali umelecký aktivizmus. Ja sa s tým nemôžem stotožňovať za to, že teda ich nacistická potom vlastne ten výsledok fašistický ako nebol úplne pozitívny, aby som sa ja s tým ešte stotožnila. Tak aj keď to nebola umelecká skupina, ja vidím sufražetky ako tie zakladateľky, ktoré teda feministické akože hnutie, ktoré veľa z nich boli aj umelkyne, ale vlastne vypadli tej histórie, ale napríklad práve v rámci toho základu sufražetiek robili ako vlastne plagáty, postre a tak ďalej. Takže to je pre mňa. A ty si práve spomína mesianizmus, tak toto je práve akože jedno dielo, kde sme my, ale teda ako si robili srandu s manželom, ale tiež to bolo o nejakom vlastne kritika spoločenská na to, že na nejakú ako spravodlivosť historickú, že vlastne Palestínčania sa nemôžu vrátiť do Palestíny. A na druhej strane vlastne Izraelčania, ktorí ale teda majú tú druhú svetovú vojnu historicky za sebou a vlastne ušli a ich deti a tak ďalej, tak zase keby oni sa vrátili do Európy, tak by sme mali tady veľký problém. Takže sme vlastne, a teda, že to je problém o území. Takže my sme vyrobili fiktívne európske pasy a sme ako takí mesianisti chodili po Jeruzaleme, ale aj po Prahe. A po, ako, takže sme to vlastne spojili s tou Európou a sme hlásali teda, že vlastne má ísť Izrael do Európy a tým pádom je vyriešený problém za to, že sa môže, Palestínčania sa môžu vrátiť s európskymi pasmi do Izraelu a zase historická pravda po tej druhej svetovej vojne, že sa tiež môžu vrátiť ako... A toto vlastne je dielo, ktoré som nedávno mala s manželom v Noudy a je teda naozaj podobné iba v tom, že sa tiež komentuje vlastne náboženstvo, ale v zmyslu, že vlastne sme urobili bohyňu fiktívnu z našich kolegyň, kamarátiek, ale ktorá v podstate je velice diverzná, ale všetko sú to ženy, s ktorými nejakým spôsobom spolupracujeme. A bereme to ako keby, že fiktívne nové náboženstvo. A vlastne poukazujeme to bohyňou ako na nejaký sisterhood, že všetky ženy, keď sa dajú dohromady, a bude ich viacej, tak v podstate ako majú jakoby, ako oveľa väčšiu silu. Je to personifikácia, v podstate ako keby personifikujeme túto fiktívnu bohyňu viacerých žien k nejakej matke prírody v podstate a k tomu akože ženskému, k tomu ako vlastne vyrobiť náboženstvo, kde by sme uznávali a modlili sa ako k žene. Ale toto je tiež napríklad stále iba politické, kritické umenie. Hej? Ako tam napríklad ja som mala audio, kde bola vlastne ako najnovšia štatistika o gender equality a vybrala som si stať iba migrantiek, ale dala som preč z toho audia iba slovo migrantky, lebo to basically funguje na všetky ženy, len extrémnejšie, že majú migrantky horší. A tohle napríklad sú už proste aktivistické veci. že Arte Util, umenie od Tatiany Bruguery, a ona vyrobila vyslovene platformu, kde umelci môžu, kde môžu vlastne aplikovať svoj projekt. A
toto je napríklad Ahmed Ügüt, The Silence University, ako, tak tento projekt napríklad naozaj zmenil životy ľuďom, zmenil a umožnil vlastne uprchlíkom pracovné pomery. A potom tohle je akože Electronic Disturbance Theater. Je vlastne ako v podstate, že uprchlíci na mexicko-amerických hraniciach vlastne mohli prejsť vo väčšej istote, lebo to narušovalo vlastne signály tých proste, ktorých policajtov, ktorí boli na checkpointe. A čo je zaujímavé, že obidve tieto veci vznikli inštitucionálne, hej? Ale hovorím, že to je základ, že už to chcú, že už títo umelci chceli niečo zmeniť. A to je všetko. Děkuji, Tamaře. Já bych možná teď jako to vztáhla zpátky k Mileně Dopitové z toho důvodu, že Tamara, co by teda aktivistická umělkyně, se pohybuje nejenom na té institucionální platformě, ale jak bylo tady patrné i z té prezentace, také vlastně ve veřejném prostoru spíš jakoby gerilová umělkyně, což Milena Dopitová vlastně nikdy nedělala, ale Milena nicméně v mnoha svých projektech v minulosti pracovala s veřejným prostorem. Jak by si vlastně vnímala, když mluvíme o nějakém aktu, třeba dejme tomu politické emancipace nebo kolektivní imaginace, která má šanci něco změnit, třeba svoje projekty v galerii na té institucionální půdě, což znamená v prostředí, kam člověk musí dojít, musí překročit nějaký práh, musí pravděpodobně zaplatit nějakou vstupenku, anebo v tom veřejném prostoru, kdy opravdu je tvé dílo vnímáno a konfrontováno vlastně s kýmkoliv, kdo se okolo prochází, s jakýmkoliv kolem jdoucím. Děkuju. Tak já si myslím, že toto je téma, který rezonuje od doby, možná ještě před dobou pandemie, protože hodně se expandovalo směrem ven, protože galerie byly zavřený a co si pamatuju, tak bývávalo v veřejný prostor, dělalo Brno, Dům umění, byly to sochy ve veřejném prostoru, který jsem zaznamenala jako hodně intenzivně a pak to byl Signal Festival, který byl velmi tedy rozporuplný v tom, že ta kvalita tam byla různorodá a zabývala se víceméně těma technologiemi, ale nicméně byl to prostor, kde šlo nebo mohlo se vytvořit něco, na co může ta společnost reagovat. Na to bych velmi rychle jenom zareagovala tím, že jsem měla možnost v tom signálu udělat takový multifunkční objekt, který byl připomínal těžební věž, byl instalován na ostrově na Štvanici a ten ostrov Štvanice má takovou dispozici jako loď, takže ten stroj, který se pohyboval pomalu, měl i zvukovou mapu nebo otisk, jakože se tam opravdu pracuje a ta loď směřovala směrem na hrad a bylo to v době ještě předtím, než začala válka na Ukrajině. A bylo to takový monstrum, který bylo předzvěstí toho, že něco je špatně, něco, že to nebyla jenom ekologická výzva, ale bylo to i jako celospolečenský téma, který předznamenávalo vlastně tu dobu, kterou jsme potom byli svědci. Ale k čemu bych se obrátila ještě na místo, kde ty lidé s tím nejsou moc srozumění. Tam, kde se ty věci instalují do prostředí, které nejsou blízko galerii nebo které nemají to renomé z historie. A to byly různé festivaly, které vznikaly na území Prahy i mimo Prahu. Připomenu festival M3, kde jsem mohla reagovat na téma zničení pražské čtvrti Zátory, která byla v 70. letech z důvodu výstavby metra a hlavního nádraží nebo nádraží zničena. Bylo to v podstatě čtvrť, která připomínala staré město, malebné uličky a to prostě v 70. letech všechno bylo zrušeno. A takže vznikl projekt, který se jmenoval Lepší, horší nápad tady nebyl. A byl to dlouhý basketbalový koš, který měl k
na který nešlo hrát, takže tam byla znemožněná ta hra a byl instalován hodně vysoko na tom domě, který tam jediný, možná dva, tři tam zůstali v těch zátorech jako původní. Takže tato věc reagovala na to místo a na to, co se tam dřív odehrálo, že tam fungoval čilý ruch, hráli si děti na ulicích a tak dále. Takže tady tyto výzvy já mám velice ráda, kde můžeme se dostat do historie a můžeme něco odkryt, objevit a k něčemu se vyjádřit. Jan Zálešák? Krátce, jenom jsem vlastně přemýšlel u toho schématu, jakoby ten afekt-efekt, je to přece jako fajn, ale ještě jsem přemýšlel nad tím způsobem a dostávání se do té budoucnosti, jakoby to je teda souvisí s tím tématem toho horizontu. A to byla jenom věc, ke který se už teďka skoro jako mi nechci vracet, ale na začátku jsem nad tím přemýšlel, jak samozřejmě jsou tady nějaké jako konkurující si slovníky. A vlastně, jak jsme hodně bavili se teďka v poslední letech o spekulování, čím se liší spekulování od imaginování, jestli to je otázka jenom nějakého jako proměny trendů v tom jazyku, anebo jestli skutečně se tam jako děje něco jiného. A což možná trošku souvislo s tím, o čem vlastně mluvil Marek Pokorný, to znamená nějaké jako jiné skutečně způsoby jako dostávání se někam přes tu analýzu nebo přes jakoby to, dejme tomu snění, přes nějaký jako holistickou jakoby zkušenost. A v té prezentaci vlastně tam rovně přišlo, že docela zajímavý, jako aspoň pro mě, nevím, jestli tomu se zjednodušuju, že ty přístupy jsou vlastně jakoby dva, jak se do té budoucnosti dostat. Jako jeden vede vlastně teda přes tu proměnu té skutečnosti a druhý vede vlastně přes tu proměnu toho subjektu. Jako jeden ten, který míří teda dejme tomu na ten efekt, jeden, který míří vlastně spíš jako na tu proměnu toho celku. A myslím, že ty příklady vlastně práce Mileny Dopětové, které vidíme tady, nebo které teďka byly popisovány vlastně v tom veřejném prostoru, skoro vždycky se vlastně jako obejdou vlastně bez té dodatečné narace. Jakoby je to skutečně o tom setkání, jako ať už je determinovaný tu galerii, nebo je v tom veřejném prostoru, ale jakoby můžou se vlastně odehrát v zásadě jakoby bezbariérově, kdy ta bariéra teda z mého pohledu skutečně jenom je ta schopnost vůbec jakoby se do toho procesu pustit, jakoby vydat se vlastně v té hlavě někam, což jako není tak samozřejmé zdaleka, jo. A co může být jakoby vlastně daleko komplikovanější asi v mnoha ohledech, než se velice pragmaticky jako bavit o tom, co všechno se musí udělat pro to, aby se jakoby něco stalo. Že vlastně tyhle ty jako dva různé jako typy, vlastně dejme tomu nějakého jakoby aktivismu. Jeden, který zůstává vlastně na poli nějaké jakoby estetické autonomie a jde vlastně přes tu proměnu toho subjektu. A ten druhý, který jde vlastně spíš jakoby přes ty pragmatické jakoby kroky. A tady vlastně tato výstava, když se ještě vrátím teda k tomu, co je tady, tak mi přijde jako skutečně jakoby zajímavá v tom, jak málo nebo problematicky je v ní vlastně jakoby přítomný jako obraz člověka, což je zase jakoby jako téma vlastně, které v práci Mileny Dopětové, co bych asi jako zdůraznil, je pro mě jakoby to dlouhodobě strašně zajímavé, jak ten jako to tělo je nějakým způsobem jako transponované, nebo jak to říct, jako do nějakých objektů, které jsou tam jako nějaké jako zástupné, ale skutečně jako objekty, s kterými se můžu nějak jako konfrontovat jako divák, které mají nějakou dimenzi, jsou jakoby taktilní, když na ně nemůžu šáhnout a tak dále. A co se s tím tělem vlastně děje třeba na této výstavě, jako jakým způsobem je tam vlastně přítomné nebo nepřítomné vlastně přes ty často jakoby vychýlené objekty, jakoby, jo, které připomínají dětské stavebnice a nebudu všechno jakoby jmenovat. Jo. A vlastně tady ten jako zbytkový jako prvek toho těla je zase něco, co je pro mě jako zajímavý teda moment ve smyslu té imaginace, jako k čemu se vlastně vztahuju, kde je tam ten jakoby vztahový princip, jako jak se dokážu vlastně jakoby napojit na věci, kde ta lidská přítomnost je vlastně nějakým způsobem až jako groteskní, nebo je jakoby rozbitá vlastně, jakoby jo. Ten svět je vlastně jako rozbitý, takže vlastně jako nějaký jakoby celek a něco rozbitého na ty kusy je třeba pro mě jako věc, já to tak říkám, mě to jako napadá, protože není to moc jako konzistentní, tak je vlastně pro ně možná otázka nějakého jako skutečně jakoby aktuálnosti jakoby té výstavy, že vlastně se tam s tím tělem nemůžu nikdy potkat s celým. Jako. Ani v tom videu to tělo není celé, ani v žádné té věci to tělo není celé, vždycky to jako nějaký kus. Jakože, a tak, no, jenom. Ještě o ta divácké zkušenosti. Teda. Chcela poznamenať, že aby bolo jasné, akože ja som chcela vysvetliť, lebo bolo jasné, že keď ste ma pozvali sem, že vlastne ako umenie, aktivizmus, politické umenie, že ako vlastne to je moja úloha, ale ja vlastne obdivujem všetky tie úlohy,
u umelcov. Hej. A je úplne jasné, že to je vlastne ako naše umelecké rozhodnutie, akým smerom pôjdeme. A vôbec nikdy v živote, ani sama od seba by som nikdy nechcela ako automaticky. A ani nepristupujem ku každému dielu, že musí byť automaticky aktivistické. Síce som tak zaškatulkovaná, ale vlastne vôbec mám diela, ktoré sú totálne až nudne akademické. Akože, že sú, alebo ja som skákanom myslel, že hej, to sú nejaké dve cesty, skáka kudy, každá z nich má samozrejme svoje. Takže vlastne ja to fakt strašne obdivujem, že vôbec Milena tú tému zobrala do rúk, tak to, a to si strašne vážim a obdivujem. Já myslím, že na té výstavě je vlastně fascinující to, o čem mluvil Jan Zálešák, a to je právě to zbytkové tělo. Vlastně jenom ty náznaky, fragmenty nebo metafory těla. Přitom ta výstava navzdory teda své jakoby abstraktní povaze je výsostně tělesná. Tady teď třeba zrovna máme jako tyhle ty žluté objekty, které mohou být prostě částmi stavebnice nebo herními prvky. Ale protože se nám trošku jakoby chýlí čas, tak než dáme slovo vám, divákům a divačkám, tak se chci zeptat, jakkoliv Evu Schlesingerovou my tady nevidíme, jestli by ještě Eva Schlesingerová nechtěla třeba něco podotknout v návaznosti na to, co tady všechno padlo, paní kolegyně. No, jo, děkuji za slovo, padlo toho moc, je to velice inspirující. Mě tam napadá spousta věcí a to, že vlastně mně se strašně moc líbí ten moment, kdy se tady bavíme o aktivismu nebo o těch jakoby velice křehkých hranicích toho, kde dochází k té změně nebo kde je ten zdroj emancipace jako v současné době, jak můžeme politizovat vlastně ten boj za změnu a je to vůbec boj, je to boj za porozumění nebo je to boj za jazyk nebo je to boj za aktivní prostě změnu něčeho, takže vlastně toto všechno mně připadne moc důležité, že vlastně vůbec to vede k téhleté debatě. Že to vede k té debatě, jak je možná změna tím, že někdo vlastně ukáže velice nepatosální nebo nepatosové jako věci, obyčejné součásti, které jsou jako součástí každodennosti, a vlastně odtud může vést ta změna, nebo přemýšlím o tom, že odtud může vést ta změna o tom přemýšlení vlastně o té alternativě toho nového příběhu, který může být vlastně, nebo o té nové socialitě, o té nové společenskosti a komunitě, která může být vlastně nějakým způsobem ohledu plná vlastně k předmětům, k věcem, k tomu lidství, které tam prostě není přítomné, k tělu, které je fragmentované, ale my ho můžeme si představovat. Takže to je pro mě jako velice, velice důležité a co mě připadne hodně zajímavé, tak je vlastně pro mě ten aktivismus, nebo jak to nazvat, ta snaha o imaginaci skrze všednost nebo skrze banalitu. Takže to je vlastně jako cesta pro mě, jak vlastně se s tím vyrovnat, s nějakým jakoby přístupem, jak změnit svět nebo socialitu, nebo jak vůbec imaginovat sociálno v té lepší prostě verzi. To je vlastně asi všechno. My moc děkujeme a já bych asi využila těch posledních 10-15 minut na otázky z publika, takže jestli někdo si chce vzít slovo na něco, zeptat kohokoliv z nás, možná především Leny Dopitové, tak je čas. Tak než se rozmyslíte, tak ještě možná pár drobných poznámek, jednak k aktivismu a ostatnímu. Já to vidím jako kontinuum, jo? To prostě asi se shodneme, že tam je nějaký kontinuum od toho vlastně jakoby klasického vztahu k uměleckému dílu až po vlastně nějaký intendování na změnu, která by měla být faktická. A prostě jsou různé polohy. To, co vlastně pro mě jako důležitý, je, že jak v umění typu toho, co dělá Milena Dopitová, tak vlastně i u toho aktivismu,
když se na to budu dívat vlastně skrz teda pojem té sociální imaginace, tak možná je to ten prvek, který i v tom sociálním, i v tom aktivistickém umění jako má svoje místo, jo, a někdy může být silnější, jako, jo, prostě můžu něco vybudovat jako na základě nějaký analýzy, zjištění nějakých jakoby jasných cílů, ale někdy to může být také jako čistá imaginace, jo, sociální, jako která mě pohne, nebo která vytvoří tu akci, která mění něco. Pak je poznámka vlastně možná k tomu, jak, co říkal Honza Zálešák, že tam jsou, že se bavíme o nějakým fragmentarizovaném těle nebo nějakých částech těla, jako já tam ale pořád cítím ten celek vlastně, který je jakoby neviditelný nebo není zakoušený bezprostředně prostě v kontaktu, ale on je přítomný prostě přes nějakou, přes ten obraz, který vlastně jakoby se skládá z těch celků, což je umělený, myslím, jako hrozně důležitý, jo, že přesto, že to tam není, přesto, že se pracuje s těma částma, tak přesto vlastně já vždycky tam vidím nějaký celek. Ať už jako východisko, nebo jako intendovanou věc, jako z té přímé zkušenosti, kterou já mám vlastně v té výstavě, i tady v té. To je jako důležitý. A třetí poznámku, jo, třetí poznámka, dílo Mileny Dopitové i díky tomu použití nebo metodě jako nějaký imaginace vlastně je afirmativní zvláštním způsobem. Jo, my tady vlastně hodně se pořád bavíme vlastně o aktivismu, o kritice, o političnosti, což se nevylučuje i s tou afirmativností. Jo. A pokud bude společnost existovat tak, jak existuje dneska, tak v ní bude přítomný umění jakoby ve všech jako těch fazetách. Až ta společnost bude dokonalá, tak to umění v ní nebude. Stejně jako tam nebudou jako jiný prvky, ale dokud tam je, tak a součástí jako jakýhokoliv uměleckého pole nebo jakýhokoliv je prostě afirmace nějaká, která se často vytěsňuje z velmi dobrých důvodů a velmi správně, ale není to podle mě něco, co je tabu. A přes tu kritičnost určitou, nebo přes jakoby promýšlení, jako vlastně kritické čtení některých věcí z toho z té sociální reality, který Milena vlastně podniká přes svoje umělecké díla, tak vlastně jakoby zároveň skutečnost afirmuje vlastně s tím předstihem jako do něčeho, co bude lepší. Jo? A ta afirmace vlastně něco, co mi často jakoby chybí, nebo jako po čem já možná občas jako zatoužím. A asi jako je, úplně není dobrý jako chodit do minulosti, aby člověk afirmoval, je lepší afirmovat taky dneska, že? S tím, co vzniká teď. Já jsem ještě chcela vlastně reagovat na to, že mě fascinovalo, když jsem teda zkoumala, že kde jako začala ta kritika, alebo kde kritika vlastného štátu, alebo tak ďalej, lebo je to strašně podstatné v rámci toho rozdělení vlastně, čo je aktivistické a čo je ještě politické, tak jsem zjistila, že to po druhé světové vojně vlastně a německý štát v roku 1949 založil jako prvýkrát teda jako ratifikoval zákon slobody umeleckého prejavu. A dodneska sa mera podľa toho demokracia. A tam v podstate podľa mňa už, tam presne je základ toho, že to je úplne jedno, že či ten umelec sa rozhodne, že tým dielom chce niečo zmeniť, alebo chce iba, aby proste nejak vnímal jednotlivec, ktorý ide či už do budovy, do inštitúcie, alebo niekde vo verejnom priestranstve vlastne nejakým spôsobom prehodnotil nejaký mainstreamový proste statement. Tak tam si myslím, že tohle je vlastne jako strašne podstatné k tomu rozlišovaniu je vlastne zákon slobody umeleckého prejavu. A teda ma fascinuje, že to dneska sa fakt merá tým demokracia, či teda v Amerike alebo Európska únia to merá. Otázky? Výborne. Jo, děkuju. Já jsem se chtěla jenom zeptat, jak se ta výstava, nebo teda paní Dopitová vlastně staví k takové divácké zkušenosti, když tam
přijde někdo, který vlastně nemá vztah ani k jedné té náboženské tradici a spousta těch symbolů jakoby, je pro ně nečitelná nebo jakoby neprostupná a tak je to hodně jakoby abstraktní prostor. Tak děkuju za otázku. Já si myslím, že je skvělý, že sem někdo přijde. A tím, že sem někdo přijde, tak už je otevřený k tomu, že chce něco číst, že se chce něco zažít. A jak jste mluvila o těch symbolech, které nejdou přečíst, tak možná v těch textech, to tam je, v těch výšivkách, ale jinak vedle toho jsou věci, které jsou velmi, myslím, pro každého jednoznačný, a to jsou třeba ty andělský křídla, které tam vedle visí, nebo jsou to další věci, které souvisí třeba s prefabrikátama, nebo jsou tam videa, nebo je tam potom to procesí, to poslední, ta poslední instalace, která zase směřuje k nějaké vaší fantazii o tom, co tam, co se to tam klube, jestli je to vznik života nebo zánik života, takže to spíš je otevřený, je to pro diváky, který jsou otevřený k tomu čtení těch věcí, ale jak jste pojmenovala to, jak si s tím má poradit, tak já vlastně nechci toho diváka vůbec zatížit mýma myšlenkama, já kladu otázky a některý ty divák je přečte nebo nepřečte nebo je posune úplně někam jinam a vztáhne se k ním svým vlastním způsobem a na základě své zkušenosti. Tak ještě někdo další? Já vlastně z mé perspektivy ještě bych si dovolila takovou jednu poznámku. Jestli jste viděli výstavu a teď tady teda běží ty slajdy, tak teda v jedné té místnosti probíhá videoprojekce s audiozáznamem, který teda není na nějaký směrový reproduktor, nýbrž do sluchátek, což je ta část, kde ty mužské ruce hrají na tu vlastně virtuální klaviaturu a do toho teda se zpívá tím křehkým ženským hlasem Liberanos Domine, neboli tedy Vysvoboď nás, Pane. A já myslím, že jakkoliv vlastně zrovna teda tato ekumenická píseň je jasně spjatá s tou křesťanskou tradicí, takže vlastně může být jakýmsi obecnějším vlastně voláním po svobodě, po vysvobození z nějakého klinče, z nějakého chaosu. A já to říkám, protože jsem ráda, že Milena Dopitová sice je umělkyně, která není doslovná a která vlastně i to lidské tělo většinou tematizuje metaforickým anebo zástupným způsobem odtud tedy to tělo, které je neviditelné, avšak přítomné, ale že se zároveň vlastně nebojí vstupovat tam, kde vlastně už bych řekla, že se pohybuje někdy až trošku jakoby na hranici kýče, což myslím v tom jakoby nejlepším smyslu slova. A my samozřejmě všichni víme, že náboženský kýč je vlastně jako něco, co dokáže být velice protivné, ale já jsem ráda, že Milena se nebojí vstoupit i na vlastně tuto velice, nebo na tenhle ten velice kluzký terén a že vlastně zachází často s velice silnými symboly způsobem, který je riskantní. A možná, že to Liberanos Domine, osvoboď nás, Pane, ať už je tím panem, anebo paním, kdokoliv se můžeme třeba s vámi rozloučit, pokud teda už není nikdo z vás, kdo by se chtěl na něco zeptat. Snad to neznělo pateticky. Takže vám velice děkujeme. My děkujeme samozřejmě taky za pozvání v paní ředitelce Terezi Petiškové a za streamování dnes večer, které se odehrává tady a streamuje se do celého světa. Děkujeme Petru Krkavcovi. Včera jsme ještě nevěděli, že se bude streamovat. Takže hezký večer a děkujeme.